Já teďka zase představím naší poslední dnešní lektorku, kterou je tedy Julie Gaja Poupětová. Je to první profesionálně certifikovaný sex coach v celé východní Evropě a jediný certifikovaný odborník na tuto profesi v České republice i na Slovensku. V minulosti působila jako sex coach 3,5 roku na rádiu Frekvence 1, kde měla přes 950 živých vysílání vlastního pořadu Sexy život. A je zakladatelkou vzdělávací instituce Sex Coaching and Education Academy a autorkou projektu sexuální edukace internetového vysílání Sex Café. Takže moc děkujeme, že jste přijala pozvání a těšíme se na to. Dobrý den. My máme řadu kurzů, čímž jsem vlastně začala. A teď vlastně jedním z největších ocenění, který na těch kurzech můžu od účastníků kurzu dostat, je pochvala rodičů ve smyslu toho, Gajo, já ti sem musím poslat svého syna nebo dceru. Nechodí nám jenom, řekněme, mladí lidé. Jo, většinou nám chodí ženy někdy mezi 25 35. Muži potom, dochází o něco později, takže tam ten věkový průměr je o něco vyšší. A ono potom, jako my už nestíháme dohledat moc, jestli se tak opravdu děje, jo, protože za prvý ty lidi, jak chodí že, euforický z těch kurzů, tak potom to všude jako hlásí, že a my vlastně už pak nevíme, kdo se jak pak jmenuje a přichází. Ono s těma dětma to taky není úplně jednoduchý, že jo, když si představíte, že by vám volala vaše máma a začala vám nadšeně vykládat, teď jsem byla na kurzu sexu a ty vám začne popisovat ty věci, co se tam učila, tak už jenom z toho se opupinkujete, že jo. Mnoho z vás, nevím, jestli to je komfortní se bavit o takovýchhle věcech s rodičema. Vůbec, jo. A ještě vás fanaticky začne jako verbovat do toho, že na ten kurz musíte jít taky, že to musíte umět taky, že nemá nikoho jiného, s kým by si o tom mohla v tuhle chvíli povídat, jo. Je evidentní. Tak tahle představa může být trošku šílená. Nicméně je to asi 3 roky, přišel nám na kurz takový mladičký chlapec, mezi těmi staršími muži 35, 50 plus, byl trošku jako nesvůj, že jo. Bylo mu teda, už mu bylo 18, jo, to kontrolujem. A on tak jako to dopoledne osciloval mezi těma polohama, já jako žádný problém nemám, já tady jsem vlastně úplně náhodou. A pak zase chvíli dělal, že tam není. A pak jsme se sebrali a šli jsme s tou skupinkou mužů do pizzerie přilehlé, kde si většinou povídáme, ty servírky už nás tam znají ty skupinky, co tam chodí z těch kurzů, že tak jako jsou rozblbnutý a většinou mluví o spoustě věcí hodně otevřeně, takže část těch servírek se snaží co nejdelší dobu být co nejblíž, aby co nejvíc vyslechli, byli doma chytrý. Že? A část se jí zase schovává hodně daleko a vůbec nechodí a neobsluhují, takže záleží na tom, co je tam za partu. A tak jsme si tak jako povídali s těmi muži a došlo i na téma, jak jste se sem dostali, jo? Co se vás vlastně jako týče, co vás přivedlo na kurz sexu. A oni všichni tak jako povídali, ty chlapi, no a ten Jirka si vylosoval místo v čele stolu, bohužel teda, jo, klikař. A když došlo na něj, tak byl takový jako fakt hodně jako ve stresu a hodně stažený a říká, ježiš, tyjo. A teď bylo vidět, jak se brutálně stydí, říká, tyjo, mě sem jako poslala máma. A to bylo fakt vidět, že jako vlastně řeší, jo, jestli ty chlapi si nebudou myslet, že nic neumí v sexu, že jo, že ta maminka čerti vědí, co spolu dělají. A nebo jestli ho jako nebudou poučovat, jo, že jim ho bude líto a že ho budou poučovat, tak to myslím, že by mu jaký nebylo úplně příjemný. No a vlastně ani já, ani moje kolegyně, teď nevím, kde je, tamhle fotí, Jana, jsme si v tu chvíli nedokázali vůbec jako představit, co přijde za reakci od těch chlapů, co byli kolem. Jo. Protože první věta, která se potom ozvala, byla, ty vole, já mít tyhle zkušenosti a znalosti před 20 lety, tak moje manželství vypadá úplně jinak. A možná i ten sex, jo. No a pak mu začali poplácávat po rameni a chválili ho, některý mu gratulovali ke skvělé mamince. A vlastně to byla strašně pozitivní reakce na to, co jsme čekali. Tak já vlastně v téhle společnosti vidím, že jsme zvyklí se učit, že se nepotřebujeme učit sex. Jo, je to taková jako jedna z doktrín. Většinou jsme
zažíváme třeba situace, kdy potřebujeme sexu něco řešit. A teď já říkám, že sex je instituce SETO. Jo? Ideálně SETO samo. Pan SETO by to měl zařídit. Pan SETO to zařizuje první část vztahu, jo? Kdy je ta biochemie, že jo, funguje. Ale my očekáváme, že pan SETO bude pro nás makat celý vztah, že tam bude nějak jako nakopávat to vzrušo a ty drivey mezi námi, aby to jako lítalo, ty jiskry pořád. Jo? A druhá věc, kterou tak jako očekávám v těch vztazích, je, že, to už tady mám na tom slajdu, že sex je přirozený a spontánní. No, to většinou je jako oboje dvoje najednou, to lidi zmiňují. Ne, že je jenom přirozený a že je jenom spontánní, ale spojujeme to dohromady, jako nějak jako logicky podivně. Jo. A když není přirozený a spontánní, tak je někde nějaký problém, nějaká porucha, něco je jako špatně, ale rozhodně ne se mnou. Většinou s tím druhým, ten by se měl jít jako nějak jako léčit, jo. Jako předělat. Nějaký odborníka, ke kterému nám se jako moc nechce. Jo. No. Tak já říkám, že ta sexuální edukace, kterou máme, my si myslíme, že sex umíme. Mimochodem teď vyšel nějaký docela dobrý průzkum, 27.3. v Lidových novinách. Vyšel průzkum, který dělala Mezinárodní zdravotní organizace, kde 25% 15-letých dětí už má pohlavní styk za sebou. No, takže úplně jako puberťáků se ptát v 16, v 17, v 18, co vědí o sexu, je už možná pozdě. Jo. A když se jich tak ptáte, tak oni, to už jsme měli ve škole, to jsme probírali, ježiš, mami, to neřeš, jako, to už vím všechno, jo. To je zastuzený trošku, s rodičema se o tom nebavíte. Teď v té škole máme biologii, která se věnuje rozmnožování, a pak tam máme tu sexuální výchovu, když vám ji tam nechají na dané škole, když ji nevyndají. Teď je to doménou, že jo, rozhodování vedení školy. A tak já říkám, že se učíme vlastně podle mantry rozmnožit, nerozmnožit a nenakazit. No, to je to, co se učíme běžně ve vzdělávacím systému. Když se učíte podle tohohle schématu, tak vlastně někdy, řekněme, v té, já nevím, možná na základní škole v 9. třídě, možná trochu, jo, něco o rozmnožování, tam spíš ta sexuální výchova, jak se nenakazit některýma chorobama. Já upřímně řečeno o tomhle jsem taky trošku jako skeptická, protože tady většina třeba lidí dospělých, který mi přijdou na kurzy, netuší, co všechno můžou chytit při orálním sexu. A čím se můžete nakazit, i když použijete kondom. Takže všechno není tak úplně růžový, jak to vypadá. Navíc teda je docela vtipný nechat lidi navlíkat kondom. Musím říct, že to je hrozně humorná scénka, jo. A to teď mluvím o odbornících. Jo, teď si nedělám legraci a mluvím o odbornících, protože tam to začne lítat přes celou místnost. Jo. Začnou to dělat takový ty situace, jakože já jsem to strašně dlouho nedělala. My to vlastně nepotřebujeme. Jako, jo, takže spousta výmluv, proč ne, ale nikdo neumí elegantně navlíknout, esteticky, prostě s drivem, že jo, s takovým jako svůdně navléknout kondom, to je umění. Že jo. Já si myslím, že tohle bychom se taky měli učit. Ty se smějete hezky, děkuji. Je to trošku otázka studu, že jo, ale neumím si představit, jestli jako paní učitelka v sexuální výchově by vám tohle předváděla s patřičným zaujetím, takovouhle věc. No a jasně, v té biologii máme to rozmnožování, pak máme v té sexuální výchově ten, řekněme, ten zlý sex. A my tak jako předpokládáme, že v té biologii někde kolem tý rozmnožovací soustavy, že se učíme ten dobrý sex. Jo? To, co jako dělá sex sexem. Ale otázka je, jestli je to skutečně tak. Jo? Jestli já jsem biolog studovaný, já mám za sebou přírodovědeckou fakultu, je to fajn vědět, jakým způsobem fungují reprodukční orgány na to, aby vzniknul nový život. Ale vědět něco o té cestě, té spermie za tím vajíčkem, to vás v podstatě jako nevyzbrojí dovednostma pro to, abyste mohli mít vzrušující, uspokojivý a šťastný sexuální život v dlouhodobém vztahu. Když se vás zeptám takhle, jo, jaký praktický dovednosti pro spokojený sexuální život jste se naučili v hodinách o rozmnožování nebo o rozmnožovací soustavě, co si začnete představovat? Paní učitelku, která vás učí orální sex, nebo jak dobře masírovat penis, učitele biologie, anatomie. Nevím, jestli jste tady někdo z přírodovědy. Jste tady někdo z přírodovědy?
Super, malý koutek, ale aspoň něco. Měli jste anatomii už? Fyziologii, dobře. A nějaký povídání o tom, kde je klitoris, kde je G-bot? Ježišmarja. Ne, já jsem jako měla vystudovanou prostě přírodovědeckou fakultu a věděla jsem úplně nic, jo. Možná, že jsem se to neučila tak úplně pořádně. Možná, že to po nás nechtěli pořádně na těch zkouškách, jo, to je zase jiná věc. Ale je pravda, že k nám chodí dost často na kurzy třeba holky, které se učí na porodní asistentky. Lidi, kteří absolvují zdravotní školy, kteří studují medicínu, kteří dokonce studují u lidí, kteří píšou ty učebnice pro ty střední školy. Takže nám referují, jak tyhle lidi učí právě ty pohlavní orgány a tak. A ono ani tam to není nějak moc jako přehledný, jo? Tam se spoustu věcí nedovíte. Teď v poslední učebnici třeba pro zdravotní školy, no pro čtvrtý ročníky gymnázií, tak to je 18-letý děti, jo? To už nejsou žádný děti. Ty už mají sex za sebou v uvozovkách, většina z nich. Tak vidíte klitoris, který je v podstatě jakože chybí ho 3/4 na tom obrázku, jo? Úplně přiznaně, regulérně. Což mě v podstatě vnitřně docela pobuřuje, jo? Ale já chápu, že vás moc ne, protože možná netušíte, k čemu je. No. Tak, když tušíte, tak je to dobře. No, já jsem chtěla vlastně tímhletím navázat na to, že se potřebujeme učit některé techniky, že proto, aby jsme byli spokojení v životě, tak určitě bez technik to nejde. Řada lidí si představuje v rámci mojí profese, že učím jenom techniky. A no, jako... Já za chvíličku řeknu, co všechno dalšího učím a s čím vším to souvisí, ono to není úplně pravda. Ale na druhou stranu, říct, že jenom techniky se učit nebudu, protože to není ta láska, je blábol. Jo? Je potřeba se učit všechno a tak nějak jako docela systematicky. Protože v jednu chvíli se vám v životě může někdy za 10, 20, 30 let stát, že hold přijde nějaká roštěnka nebo týpek, který hold budou umět nějakou techniku tak dobře, že váš partner se sebere a barák nebarák, rodina nerodina, děti neděti, peníze nepeníze, dovolená nedovolená, odejde někam, protože tam ta technika bude zajímavější, lepší a ještě navíc se vám do toho namontuje biochemie. Takže je dobrý jako čas od času přijít s nějakou novou technikou. Někteří lidé o tomhle vědí teda svoje. Já mám strašně ráda citát. Muž může zapomenout na to, kde nechal klíčky od svého luxusního auta i od svého bytu, ale na dobrý orální sex nikdy nezapomene. Víte, kdo to řekl? Tušíte to? Winston Churchill ne. To jste mě pobavil. Teď pobavím já vás, jo. Paní Clintonová to řekla, jo. A tohle se mě někdo ptal, jestli to řekla předtím, nebo až potom. Jako po té aféře s tou Levinskou. Tak já myslím, že Monika Levinská chudák si to užívá ještě doteď, zatímco Bill Clinton je jako hrdina. Prostě tak to je, jo. Techniky jsou důležitý, nicméně to není všechno. Budu se s tím bojovat. Já říkám, že to je 1/4 našeho sexuálně edukačního koláče. Teď, když se ptám většinou lidí na techniky, tak mi řeknou, jo, to jsou polohy a tak. Já říkám, dobře, ale je tady spousta dalších věcí. Dech, no, způsob doteku, hlavně kvalita doteku. My často muže na seminářích učíme, že tohle opravdu není pomalu. Jo? Se většinou smějou ženy, ale jako to zpomalení, to zaměření pozornosti. A nepoužívat jako medvědí tlapku, jo? Jako podobně jako když hladíte domácí zvíře, že na to velice rychle pozná. My na to máme speciální radar. To je další technika, kterou se můžete učit. Spoustu dalších. K tomu patří teda něco, čemu já říkám fanatomie. Jo? Funkční anatomie. Není to o fantomech, ale je to o anatomii. A my se, když se učíme anatomii, tak my se na těch školách často učíme jenom tu rozmnožovací. U mužů je to fajn, jo? U mužů často se ta rozmnožovací s tou vzrušovací anatomií, těmi orgány, které jsou nezbytné pro vzrušení, prolíná, jo? Z nějakých 95%, ale u žen je to jako 40% vlastně na té mapě, jako si neříkáme, protože to nemá žádnou důležitou funkci, kromě toho vzrušení. Jo? Já nevím, kdo z vás, prosím vás, jste se učili v nějaké hodině biologie člověka v G-bodu?
o ženský ejakulaci. Já vím, že spousta jako tady sexologů říká, že nic takového neexistuje a teď, že je to jenom ten klitoris a tak dál. Jo. A všechny tyhle jakoby řeči zasázený hluboko někam do hlavy, bude vás to motivovat něco objevovat, budete zkoušet někam šahat a zkoušet to třeba o kus dál a o kus jinde. Tak já říkám svým klientům, že já učím 3G body, jo? A je to takzvané hledej šmudlo, jeden bude fungovat, jo, vždycky. Jeden může fungovat hned. Když nejste vyloženě jako po traumatickém porodu nebo po nějaké operaci, tak jeden může fungovat hned. Tak, takže anatomie. Já neříkám, že toho víme málo jenom o ženách, jo? Určitě je spousta věcí, které se můžete naučit i o mužích sami, o sobě, muži, tady je spousta mužů. Tou další třetinou koláče, kterou učím, je komunikace. Teď samozřejmě verbální, nonverbální, to je někdy mnohem důležitější, protože v dlouhodobých vztazích už jedete stereotypy, které prostě nahazujou odpovědi a reakce ještě dřív, než cokoliv stihnete říct. Už jenom ten tón, jakým začnete, tak už nahodí nějakou odpověď na druhé straně. Že někdy ta nonverbální komunikace je mnohem důležitější. Ale co učím, tak je hlavně práce se studem. A tohle třeba je věc, který se vyhýbají zdárně i odborníci, sexuologové, urologové, i terapeuti. Jo? Někdy jakoby ten stud je něco, do čeho se moc nikomu nechce, protože my se stydíme za to, že se stydíme, stydíme se za to, že se stydíme, že se stydíme. Je to takový jako slupkovitý vrstevnatý, pak se prokopete k strašně zajímavým věcem, že tam máme někde ty katolický dogmata schovaný v podhoubí všeho a nevíme o nich, protože si všichni myslíme, jak jsme ateistická společnost. A ještě zajímavější. Ale stud je vlastně docela nepříjemná emoce. Všichni se jí snažíme nějak jako vyhnout. Čím díl to jde se tomu vyhybat, tím líp. A jestli chcete dělat opravdu dobrou práci stran komunikace partnerů a chcete se rozvíjet, tak musíte chce nechce se popasovat s trapností, se studem, s nepříjemnými pocity kolem učení se, kolem nekomfortní zóny, do které musíte vstupovat. Já mám možná k té komunikaci jako docela vtipnou historku. My máme v rámci těch seminářů jako jedno trapno cvičení, je to hodně velký trapno cvičení u žen, na umění potěšit muže. Učíme je používat pomůcky, jo? Ale ne jakože dovnitř nikam, ale učíme je na nich prostě masáž penisu na gumových pomůckách. Většinou jsou takový nadměrečný kousky, aby se jim tam tréninkově vešly v obě dvě ruce. Takže 22 cm, že jo. Tak když jim dáme ty menší, tak oni, jak to mám dát sem, že jo, tak trénujou. A mají možnost si tu pomůcku, protože je to dvoudenní seminář, tak mají možnost si přes noc tu pomůcku půjčit a trénovat na ní třeba do rána, nebo jo, zjistit. Jo, jsem ráda, že se nás pobavila. Jenom rukama, jo. Zjistit, co třeba zapomněli. Jak jsme ty pomůcky půjčovali, tak ráno ty ženy vyprávěly zážitky na jednom semináři a ozvala se i taková jako dáma zralejšího věku. A ona říká, no já jsem jako, a už má dceru, jsem přespávala u dcery a dcera už má dítě další, takže paní měla vnoučka. A přespávala u dcery v Praze a teď vlastně jakoby ten vnouček je zvyklý, že babička vždycky něco přiveze. Takže zatímco babička seděla s dcerou a se zetěm v obýváku a povídala si o normálních věcech, tak ten vnouček jakoby vběhnul do toho obýváku a teď to 22 cm gumový, co si jo, třímal vítězoslavně v té ruce a křičel, jo, babička něco přivezla, super, jo. Takže dcera koukala s otevřenýma očima, otevřenou pusou, zeď ten se jako otřepal o něco rychleji, se říká, no Jano, to jsem teda nevěděl o tobě. A šel jako ducha přítomně otevřít flašku do kuchyně, tak jí přines a říkala teda, Jana, já použiju tohle jméno, říkala, že vlastně potom následoval nejotevřenější rozhovor se svojí dcerou, který kdy v životě vedla. A že jim to strašně moc pomohlo i třeba jako s věcma, který řešili zpětně v rámci komunikace. A nic jiného nebylo potřeba než jeden gumovej figurant z našeho kurzu. A takže myslím, že ta komunikace je docela dobrá, co se týče práce se studem i v rámci vlastní rodiny, jo? Že vás to vlastně hodně posunuje. Mimochodem, to mě přivádí teďka jenom takový aktuální myšlence, vlastně teď vytvářím kurz, který je docela progresivní, je to online kurz. Je to na práci se sexualitou miminek.
A většinu těch vzorců, jak vlastně prožíváme s partnery intimitu, většinu vzorců studů vůči našemu tělu, třeba i vůči masturbaci, dotekům na genitálích, věřte nebo nevěřte si, ukládáme prvních 18 měsíců života. Je to jako brutální, ale je to právě těch prvních 18 měsíců života, který nás potom vlastně povedou k nějakým takovým jako hlubokým tělesným reakcím, o kterých nebudeme moci jako vědět na té vědomé úrovni, ale o kterých budeme vědět právě třeba tím, že se nám do něčeho nebude chtít, že se něčemu budeme snažit vyhýbat, že se nebudeme chtít moc angažovat v řešení některých témat. A taky to, a mimochodem taky to definuje to, jak vlastně řešíme konflikty a stresové situace s partnery těch prvních 18 měsíců, když navážu na to, co jste tady slyšeli před chvílí. Celá zajímavá věc. No a poslední oblast, kterou řešíme, je udržitelnost. Tak asi jako pokud nehledáte vyloženě vztahy, které jsou jako na jednu noc, nebo na pár týdnů, nebo na těch pár měsíců, než odejde biochemie, a už to odešlo, tak já si najdu někoho jiného, aby mi ta biochemie zase běhla, tak potřebujete nějaké techniky nebo nějaký jakoby způsob učení se. Vlastně se učíme se učit. Jo? Tohle to potřebujete umět, protože se naše tělo mění v průběhu let, kdy spolu trávíme čas, naše postoje a energie a síly, a může se prostě měnit i zdravotní stav, může se měnit i psychický stav, který s tím souvisí, takže tohle všechno potřebujete manažovat kontinuálně, manažovat tu změnu, která probíhá neustále. My kolikrát se s někým seznámíme, zafixujeme si, že tak a tak funguje, po 7 letech se rozhlídneme, ježiš, teď já mám vedle se úplně jako jinýho, než jsem si myslela, jo? Zrovna teda, je pravda, že já jsem ve svém prvním manželství, když jsem byla poprvé vdaná, tak jsem v něm byla taky zhruba 7 let, to teda asi před 14 lety, jo. A musím říct, že v té době už jsme s mým prvním manželem moc sexu neměli, jo. A mě bylo jako 27. A nebylo to moc vtipný ani zábavný. A já jsem tak jako hledala tu radu v rámci té rodiny, protože ona to byla teda židovská rodina, já jsem to moc netušila. Oni byli takový skrytě, maličko židovský. A takže ta rodina hodně držela při sobě a měli takový jako hodně pěkný rodinný pravidla. Já jsem chodila za všema a všem jsem to jako říkala, jo, teď prostě tou tchýni, s tou jsem se radila, jak na manžela, s jeho bratrancem, který byl takový jako podnikavej, šikovnej, chytrej, jsem se radila, hele, prostě, víš co, já nevím, co s tím. Se sestrou mýho ex-manžela jsem se radila, ta pracuje, nevím, jestli ještě stále, ale pracovala v té době na Áru, v Motole, že nic neprozradím. Takže jsem čekala nějakou jako erudovanou odbornou radu. Jo. A ode všech se mi dostávalo jenom takový ty informace, hele, jak dlouho spolu jste, 7 let, jo, to už prostě jako už, to už takhle jako bude, na to je potřeba si zvyknout. S tím už jako nic neuděláš. Jo. To je fakt, takhle ty vztahy fungují. Přijmi to, to je ta pravda, rodina. Jo. On s tím taky nic moc nechtěl dělat. My jsme za celých těch 7 let neměli nic jiného než pohlavní styk. Jakože dovnitř penis do vagíny, jenom toto. Nic dalšího se nedělo. Netušil, že pravidelně masturbuje, nebo to nechtěl vědět. A já jsem vlastně, když jsem dostávala pořád tuhle odpověď, tak jsem jako v těch 27 letech jsem se probrala. A říkám si, tyjo, ale jako na tohle si fakt nikdy nezvyknu. Takže jsem se prostě během pár měsíců sice jako docela se strachem, ale odvážně rozhodnula, že teda odejdu. A tenhle rozvod byl to nejrozumnější, co jsem mohla udělat, protože díky tomu jsem postupně začala objevovat ty věci, které dneska předávám dalším lidem, a dostalo mě to postupně na tu cestu, kterou jdu teď. A já musím říct, že kdybychom tehdy trošku o sexu aspoň mluvili, nebo jo, my jsme o něm vůbec nemluvili, to bylo strašně těžké se dostat k tomuhle tématu, nebo se něco v této oblasti učili a vzájemně se trošku pokoušeli zvládnout tuhle oblast vědomě, tak možná k tomu nedošlo a možná máme úplně jiný manželství. Možná dneska nejsem se svým druhým mužem a tím druhým mužem, protože mám dva, ale složitý se mnou trochu. Ale vlastně bych řekla, že jako sex coach oceňuji i tuhle zkušenost, protože mi pomáhá rozumět psychickému rozpoložení žen, který po sexu touží a třeba ho ve vztahu vůbec nemají. A takže jsem vděčná i za ty karamboly, které tam byly.
No, já teď už jako po těch 10 letech v praxi vím, že se dá dlouhodobě pěstovat ve vztahu sexualita tak, aby ta biochemie tam částečně vydržela, což je docela zajímavý. Pro mě to je taky jako překvapivý. Akorát je na tom potřeba pracovat. Můžete na tom pracovat podobně, jako když se snažíte se starat o zahrádku nebo o biznis nebo o dítě. Jo, nejde to jako si myslet, že přijdete domů a teď bude skvělej sex. Jo, celý den jsem makala v práci a teď bude skvělej sex. Úplně to tak jako nejde. Jo. Takhle, kdybyste se starali o zahradu, tak vám tam většina těch kytek pochcípá nebo co si tam chcete pěstovat a místo toho tam naroste nějaký plevel. Plevel ve vztazích je docela jako nepříjemný. Když se vám tam nasadí nějaký externista, který tohle pro vaši druhou polovičku zajišťuje. Takže já si vlastně myslím, že ta věta, jako nemusíme se učit sex. Ať podotýkám, že pan docent Zvěřina, šéf sexuologické komory lékařské v Čechách, tvrdí, že na sexu není nic složitého, proto není k jeho zvládnutí třeba nějaký speciální zácvik. Jo, to je jako jeho věta, jeho citát. Tak já si myslím, že to řeknu jinak. Věta, že se nepotřebujeme učit sex, je jeden z největších bludů a dogmat naší současné společnosti. Dokonce, že to je, já tomu říkám, tmářský, nepravdivý a v podstatě jako poškozující blud. A vlastně v životě jsou jenom dvě situace, kdy se nepotřebujete učit sex. Jedna z těch situací je, pokud už žádný sex nikdy dělat nechcete, ale teď jsem dostala jakou lekci minulý týden, protože člověk fakt nikdy neví, jo. Předtím jsem měla rekord pána, kterým bylo 74 let, a teď za mnou byla žena, který bylo 78 let, dobře to říkám. A ta vlastně prožila manželský život, spokojený, akorát úplně bezdotykový. Jenom občas soulož, to, o čem já jsem mluvila před těmi x lety, tak ona v tom jela celý život. A vlastně jí ty doteky strašně chyběly, ale nikdy si o ně nedokázala říct. A teď potkala kamaráda ze střední. A je to jako úžasná věc pomáhat s rozvojem takovýmhle člověku. A určitě na to potřebujete spoustu znalostí ze sexuologie, z psychologie, ze spousty dalších oborů, abyste jí pomohli i jako udělat, vlastně nastavit si hranice, udělat to bezpečně. I zde je potřeba mluvit o ochraně před pohlavně přenosnými chorobami a tak dál. A o spoustě dalších zdravotních aspektů, který přináší erotika, doteky i třeba pohlavní styk v 78 letech pro ženu. Takže tohle nevím, jestli je úplně jako pravidlo, pakliže byste se vydávali na cestu úplný abstinence, tak pak se nepotřebujete učit sex. A druhá situace, kdy se nepotřebujete učit sex, je když jste mrtví. Jinak ve všech ostatních situacích si myslím, že se potřebujete učit sex, a teď nemyslím jenom pohlavní styk. Já když to jako definuju pro lidi, který učím, tak říkám, představte si, že máte A4. A pohlavní styk je jenom jedna tečka perem na té A4. A ta A4 je sex. Takže se potřebujeme učit cokoliv z toho, co můžete nejenom pro sebe, ale třeba i pro zlepšení vztahu s generací za náma, že, nebo rodičema. A možná i pro to, abyste nemuseli přenášet tyhle věci na děti, svoje děti, na budoucí generace, abyste je takzvaně nezamořili svým vlastním studem už v těch 18 měsících prvních jejich života. Tak i proto si myslím, že je extrémně důležitý se učit sex. Aha, jo. Jasně. Tak my třeba máme jakoby některé formy kurzů, které jsou, ale teď jsme měli prostě premiéru úplně úžasného kurzu, líbací kurz, jo. Večerní, na 3 hodiny, takový rozjezd. A byla tam slečna, která ta seděla takhle vedle mě v tom kruhu, a když jsem se jí ptala, co by si rádi odnesli, tak ona byla taková přinaštvaná, jo. A no, tak jsme ty peníze za to dali, tak přece nevyhodíme, že jo. Manžel mi to jako nějak dal, tak přece to nevyhodíme. A ta odchází úplně rozzářená. To bylo úplně jako transformační proměna. Bylo fakt super. A ta holčina, co byla naproti mě, ta zase říká, já už nikdy bez tohohle bejt nechci. Já jsem pochopila, jako jak je to důležitý. Takže máme kurzy, které jsou, řekněme, možná pro spoustu lidí to líbání je hodně intimní a jsou 3-hodinový. Pak máme jednodenní kurzy a pak máme 2-denní. A teď každý ten kurz má jako jinou míru intimity a většinou jsou to jednopohlavní kurzy. Ale docela se nám osvědčil takový model, že
ženy přicházejí na umění potěšit muže, většinou ženy první, ale teď se to docela jako střídá libovolně. Občas ženy pošlou muže, ty jdi. Ty se úča něco přines a já pak možná nějaký půjdu. Takže jako přijde jeden první, ten si to vyslechne nějak a pak ten druhý přijde na ty opačno-pohlavní kurzy a vyslechne si to to samý, ale zase podaný pro to druhý pohlaví a pak se doma sejdou a už mluví prostě v úplně jiný úrovni, spolu můžou komunikovat a dělat jiné věci a mají ty názvy, které sdílej, takže já to jako oddřu, aby se to naučili jeden i druhý a oni pak to doma sdílej a můžou si na základě toho hrát. Nepotlačovat. Jo, No, já úplně jako primárně, kdybych měla odpovědět jednou větou, primárně pracovat s vlastním studem, čím dřív, tím líp. A to neznamená se ho zbavit. To znamená vědět, kdy ho cítím, vědět, co dělat s tím, že ho cítím a vědět, jakým způsobem ho nepřenášet. A já jako ten první kurz máme zhruba teď už to je zhruba 3 hodiny, jo? Takže kdybych o tom měla mluvit o všem, o všech těch, řekněme, vědeckých podkladech, které tam dávám jako zdroje inspirace, různý psychologické pokusy, informace o tom, jak funguje mozek těch prvních 18 měsíců, co se do něj a přes dotek, jak zapisuje, tak to je na opravdu minimálně 3hodinovou přednášku. Ale kdybych měla odpovědět jednou větou, zmapovat si vlastní stud, protože tak, jak tady sedíte, tak předpokládám, že většina z vás byste jako řekli, no, tak my jsme jako tak občas, ale většinou se nestydím. Jo, to je nevědomá nekompetence, začátek úplně to, že nevím, že potřebuju něco udělat jinak. Všichni se stydíme, já jsem se strašně styděla na začátku tady té prezentace. Já jsem si vždycky říkám, kdybych vás mohla učit masturbovat, tak je to pro mě mnohem jednodušší. Ale v momentě, kdy vás poprvé rozesněl, tak už je to dobrý. Díky, děkuju moc, že jste poslouchali. Ještě tady budeme k dispozici a mějte krásný život i sex.